Já vás zdravím a vítám vás u tohohle YouTube videa. Je to moje úplně první video, takže se když tak moc omlouvám, jestli to bude nějaký špatný, ale nemělo by, tak uvidíme. A jak už jste mohli podle názvu videa poznat, tak se jedná o čtení mých hate komentářů na TikToku. TikTok asi nemusím úplně představovat, to známe úplně všichni, jsou tam ty krátká videa a všichni scrollujem. Ale co si budem, TikTok je fakt toxická platforma, jakože asi nejvíc toxická platforma tady, takže tam mám fakt opravdu moc hejtu, takže jsem se rozhodla, že tady s vámi pár proberu. Proberu je tak, že k ním vždycky něco řeknu, aby byl prostě vidět můj náhled na to. A možná se k tomu můžeme už vrhnout, ale ještě zmíním jednu věc. Mám to přichystaný tady dole na notebooku, takže se tam vždycky kouknu, abych si to přečetla, aby to bylo přesně podle toho, jak oni to napsali. Ale vám to tady vám naskočí i video, kousek toho videa, jak tam vypadám, prostě jo, co tam dělám. A potom vám tady naskočí ty komentáře k tomu videu. Takže, myslím, že na úvod by to stačilo. A já bych se na to vrhla. Takže začneme prvním komentářem. První komentář je: nedělej chudinku, nic to nezmění na tom, že tě nikdo nechce. Takže co na to říct? Jakože třeba, že nedělám chudinku, ale bylo to myšlené spíš tak, že ukazuju, jak se cítím a aby ti lidi prostě viděli, jak se daný člověk cítí, protože prostě, co si budem, každý člověk není úplně happy, jo, smile, ale každý má nějaký ty svoje, jakože, nechci říct úplně deprese, ale prostě jakože smutek, a jakože se necítí úplně šťastný a kvůli nějakých věcem se cítí špatnej. Takže to bylo spíš myšleno takto, aby prostě lidi, kteří se cítí taky tak špatně, nebo podobnou mají situaci, tak aby prostě věděli, že v tom nejsou sami a že někdo se cítí stejně, takže je to naprosto v pořádku se takhle cítit. Takže rozhodně jsem to nemyslela, jako abych zase udělala chudinku, ale bylo to spíš myšlené na to, protože prostě, když se podíváme, tak většinou všude jsou samý happy videa, šťastný videa, takže jsem právě jako hodně natáčím depresivní, smutný videa, protože prostě mě to jako... Zapomněla jsem slovo? Protože mě to definuje. A asi tady víc k tomu nemám co říct, takže bych se vrhla na další komentář. A proto nosíš furt to samý dokola. K tomuhle. Tady řeknu jenom, existuje pračka. Jakože, nevím, tyhle komentáře nikdy nepochopím, jakože, proč máš zase to stejný dokola? Ty nemáš víc oblečení? Jakože, mám plnou skříň. Věřím, že to má takhle spousta lidí, ale prostě každý máme nějaký svůj jako oblíbený kousek, který nosíme fakt jakože často a do kolečka, jenže ono existuje pračka a někdo má i sušičku. A hlavně, když je venku takový horko, tak ani tu sušičku vážně nepotřebujete. Takže mám to oblečení, vyperu si ho a potom, když natočím další TikTok třeba kámo za měsíc, protože já si jakože předtáčím videa, tak mám zase to stejný, protože prostě už uběhla asi měsíc nebo tak a já vydávám prostě random si ty videa. Takže to mám znovu. Protože jsem to vyprala, automaticky to není špinavý a automaticky to klidně můžu nosit dál. Takže jako tohle jsem viděla u spoustu lidí, že to prostě i ve školách děcka říká jako ha, ty máš jako to stejný znovu.
Jo, protože jsem si to vybrala a existuje pračka. Asi tak. Takže tohle bych fakt jako nějak neobkecávala prostě, protože pračku máme všichni doma, všichni si perem, takže takhle bych to uzavřela a šla bych na další. Ježiš, vypadni už z toho TikToku, to je hrůza. Ne? Teď se to vyplnilo, teď jsem vypadla z TikToku, protože prostě toho hejtu tam bylo tak strašně moc, že jako to nešlo tam natáčet prostě, protože jsem něco vydala a 10, 15 hejt komentářů, odpovědi na ty hejt komentáře a říkám, hej, kašlu na to prostě. Ale jakože nevidím důvod někomu říkat, ať vypadne z toho TikToku, když je to jakože veřejná jako free aplikace, tak proč bych tam nemohla být? Jsme ve svobodné zemi a jakože můžu si natáčet, kde chci, co chci. Víceméně, jo. Nemáme brát nějaké extrémy, ale jakože víceméně. Takže jakože tohle, že někdo napíše, je jenom jakože si mě blokni, nebo na mě nekoukej, protože jakože co si budem, všechny tyto hate komentáře píšou lidi, co nás hodně sledují. Protože třeba jakože já osobně mám hate komentáře od těch určitých daných lidí všude do kolečka, jo. Že já nevím, třeba tady Anička z Liberce, já se omlouvám, jestli to sleduje nějaká Anička z Liberce, nic proti tobě nemám, jen mě to napadlo, mi napíše u jednoho videa hate komentář a u dalšího nového videa, heleď, znovu tam je hate komentář od ní. A furt to komentuje a furt. Takže většinou jsou to jako ti samí lidi, kteří jsou s námi jako zvláštním způsobem posedlí, ale prostě nemůžou kliknout na to tlačítko jako zablokovat nebo prostě scrollnout dál, protože je to hrozně asi složitý a mají nutnost to prostě okomentovat. Ale to jsem trošku odbočila, jakože. Ale zpátky k tomu komentáři, nemyslím si, že bych měla vypadnout, jenom kvůli tomu, že někdo chce, abych vypadla. Šla bych dál. Tady máme víc komentářů. Rovnátka. A co třeba rovnátka? Ale o co by se mohla začít starat? To bylo k tomuhle videu. Nevím. Takových komentářů to mám fakt hodně. A jakože, co se můžeme podívat? Zuby mám křivý, ano, to je pravda, ale neznamená to, že se o ně nestarám. To neznamená, že když mám křivý zuby, takže se je nečistím, protože jakože člověk, co by si nečistil zuby, by ty zuby jako neměl takhle a přirozeně jakože křivé. A já už je mám křivé jakože od malička, protože prostě chodím k zubařům. Byla jsem i teď v nemocnici, jakože u zubaře, jo. Chodila jsem na hygienu dentální a prostě každý měsíc nebo víceméně jako navštívuju zubního lékaře. A prostě mám malou pusu, ve které je strašně moc zubů. Jakože asi zuby máme většinou všichni jako stejný počet, víceméně. Ale jakože já mám fakt malou pusu a tím, jak jich je tam hodně, tak prostě jeden nemá místo, tak vyroste tu. Druhý nemá místo, tak vyroste tu, jo. A tím pádem vyrostly každý úplně jinak, protože neměli to svoje místo, které by měli mít. Jo. Takže to je hlavní ten důvod, proč jsou křivé. Už jsou takhle křivé jako od malička, kdy mi začaly jako růst fakt už jako ty pravé zuby, což fakt netuším, v jakém věku to je, tak to se omlouvám, ale můžete to napsat do komentářů, pokud to víte. Ale takže tím pádem to mám jakože křivě. Potom ano, řešila jsem rovnátka s paní zubařkou, která jako se specializuje na rovnátka, jenže mě podle, jakože jsme dělali, že jo, skener zubů, dalo by se tak říct, asi, tak jsme dělali prostě jakože, abychom viděli, jak ty zuby vypadají. A bylo mi řečeno,
že by mi museli vytrhat jakože spoustu zubů. Tím, jak já tam prostě nemám to místo, tak ty zuby by se neměly kam vrátit zpátky, aby byly prostě rovně. Takže by mi museli jako vytrhat fakt jako třeba 5-6 zubů. A hej, teď jsem byla na trhání jednoho zubu v nemocnici. A ta bolest. Tak jsem byla pak otekla a tak mi to krvácelo. To mi za to nestojí. To radši jako budu mít jeden zub tady a druhý tady jako. Jo, a taky jakože několikátý důvod je to, že rovnátka nejsou levná záležitost. Ano, já nevím, stojí to i třeba 20 000, ano. Není to levný. Potom chodíš na to utahování, jo, máš to jako fakt dlouho, nemůžeš pořádně jíst, nemůžeš jíst to, co bych chtěla jíst, protože, co si budeme, já jim hrozný prasárny, jo. Takže jako to jsou moje důvody, ale ty důvody už ty lidi na TikToku nezajímají. I když já jim napíšu, jaký, jakože mám nějaký důvod, jo, já jsem nepsala jaký, ale jaký mám důvod, tak hned tam jako byly věci jako, no jako co můžeš mít za důvod a třeba tohle, jo, že si nechci vytrhat půlku svých zubů, jenom kvůli tomu, abych neměla 2 zuby křivé. Jo, takže každý má jako svoje důvody na určité věci a myslím, že bychom se jako nikdo neměli srát do toho, co člověk jaký má rozhodnutí prostě. That's it. Jakože asi takhle bych to ukončila, protože prostě je to moje rozhodnutí. Měli respektovat, víš co. A to jakože ji mám křivé neznamená, že se o ně nestarám. Opravdu se o ně starám. Tak si je čistím, takže se o ně starám. Chodím k zubařům? Chodím. Takže takhle bych to ukončila. A vrhla bych na další komentář. Reálně mě zajímá, kam takhle chodíš. Komentáře na tohle video samozřejmě, ale je to tím, že já se občas spíš skoro furt oblíkám zvláštně. Jo. Já nemám svůj jakože druh nebo jako styl oblíkání. Ano, jakože nemám fakt jako styl, že bych byla jakože jeden určitý styl, ale mám jich prostě víc. Spíš jako mám styl takový jakože co se mi líbí, to nosím. Jo, co se mi líbí, to si koupím. Teď jsem si taky koupila úplně džínovou strašně dlouhou sukni, která vypadá divně, ano, ale s nějakým způsobem se mi prostě líbí. A můj brácha mi říká, že vypadáme jako ze starověku, jako kdybych šla lovit mamuty. Možná jo, možná ne, ale líbí se mi. Tam mám hodím fotku, takovou malou jenom. Abyste viděli, jaký svůj. Každý má svůj styl, každému se líbí něco jiného. Někdo má rád prostě skinny jeans a bílé triko, jakože basic. Někdo má rád tričko, kravatu, kalhoty, jo. Někdo má rád takovouhle sukni. Každý máme svůj styl a myslím, že bychom to měli respektovat a každý s tím stylem prostě chodíme ven, protože nám se to líbí. A hlavní je, že nám se to líbí a ne ostatním, protože chcem se líbit sobě, ne tamhle Frantovi, takže jako, jo, promiňte se, to je nějaký Franta. Ale jako, proč bych v tom jako nemohla chodit? Jakože chodím v tom ven, jakože kam bych v tom asi chodila, že jo. Takže asi tak, no, jakože nevidím jako důvod, a to s tím se setkám fakt jakože často, že lidi nadávají a napadají lidi kvůli tomu, co mají na sobě. Jakože jak tě to obtěžuje. Jak tě obtěžuje to, že někdo má na sobě šaty. Nebo skinny jeans, jo, to je teď jako hodně velký pytel, roztrhlej se skinny jeans. Jakože, nebo z baggy jeans. Má to na sobě, protože se mu to líbí. OK, můžeš projít okolo něho a říct si v hlavě, hej, tak to je hnusný.
Jo, pohodě, tvůj názor, ale nemusíš ho napadat, nebo takhle, jo. On to nosí, protože se mu to líbí. A to, že tobě se to nelíbí, neznamená, že ten člověk to nemůže nosit. Že ať si každý nosí, co chce a co se jemu líbí. A jakože tím bych to vážně ukončila, protože bych se jenom naštvala. Takže ano, každý se oblíkáme, abychom s tím chodili ven. A ukázali to prostě světu, nebo se prostě v tom cítili dobře. XD, s tím bych neflexil s výučním listem. Super, a teraz ještě maturitu. S tím bych se moc s tím bych se chlubila, no. Já chápu. Já ani nevím, co k tomu jako pořádně chci říct. Vím, že k tomu něco chci říct. Nevím ale, jak to sformulovat. Aby to prostě neznělo blbě, protože já říkám věci, které fakt občas zní blbě. Ale spíš jako bych k tomu řekla to, že každý studuje něco, jako kam on se dostal, nebo co chce, jo. A každý může mít radost z něčeho jiného. Protože jako základku beru jako, že to většinou máme vychození všichni. Jo, jsou tu výjimky, ale máme ji většinou všichni. No, pak nastává střední škola. No a když jsi v 9, jak je 15, nevíš, co chceš dělat. Nevíš, jo. Protože já tohle měla taky. Mám, teď se za to nenávidím, ale k tomu později. A prostě je ti 15, jsi v 9 a musíš se rozhodnout hned teď, kam chceš jít. A nevíš, jestli chceš vyučení list, maturitu, chceš jít na bakaláře, jo, jakože na vysokou a tak. Nevíš, jestli chceš potom pracovat, nevíš, co chceš dělat, jaký obor, jestli jdeš jako jako s vyučním listem. A hned se musíš někam rozhodnout prostě, dát přihlášku. Teď se bojíš, že tě tam nevezmou, že tam tě nevezmou, a pak tě vezmou tamhle a tam nechceš, ty jsi chtěl jít tam. Takže jakože v tomhle je fakt ten problém, že my se musíme rozhodnout takhle brzo prostě, jo. V tom je ten náš největší problém. A já nevěděla, co chci dělat. Nebo takhle, věděla jsem, že bych chtěla dělat jakože číšník, jo. Ale to je jakože malá, když jsem obsluhovala v hospodě, jako třeba tátu, tady máš pivo, nebo prostě na chatě, jo, jsem točila pivo, že tak mě to bavilo. Jenže škola je něco jiného. Tam je to prakticky těžký. Ve 4hvězdičkovém hotelu, jo, pracovat prostě. Je to těžký, no možná už je 3, ale to je jedno. Je to těžký. Lidi, jo, ten si vymyslí, co chce, jo, všichni si něco vymýšlí a je to těžký. Takže tohle video bylo myšlené tak, že jsem pyšná na to, že jsem to vlastně dala, protože už v prváku jsem myslela, že to nedám, jo, že jsem to chtěla ukončit. Já jsem odejít, nevěděla jsem, jo. Nic jsem neuměla, byla jsem z toho nervózní, jo. Takže jsem vlastně byla ráda, že jsem to dokázala a že jsem to jako dokončila. A právě o tom bylo to video a jakože lidi hned jakože tím bych se nechlubila, tak jakože je to jedna z možností, kterou můžeme dělat. A to jsem udělala, abych prostě mohla pokračovat nějakým způsobem dál. Teď můžu pracovat nebo jít studovat, jo. Cestovat, já nevím, cokoliv. Ale jakože je to ten záchytný bod, který jsem udělala. A neříkám, za pár let možná se půjdu udělat jakože maturitu, vysokou. Nakonec bakaláře, co já vím, jo. Ale jakože zhazovat někoho za to, že má aspoň ten vyučení list, mi přijde jako stupidní, jo. Já jako nechci to dělat. Nechci zůstávat v tomhle oboru a strašně se nenávidím za to, že jsem to prostě vystudovala, protože mě to nebaví, mám z toho jako trauma, mám jakože sociální fobii a tak, takže to je docela blbý. A prostě mám ráda nechty, tam taky nemůžete mít prostě, jo, obarvenou hlavu a prostě tolik věcí, co tam nemůžete jako mít.
tak jako, nevím, no. Doufám, že jsem to tak nějak shrnula, protože prostě nevím, jak to sformulovat, ale jakože přijde mi zbytečné, abychom jako někoho shazovali prostě za to, že má vyuční list. Má aspoň něco a nikde není pravidlo, že ve 20 nemůžu jít studovat jako maturitu, jo. Prostě jakože to, že ty by se s tím nechlubil, že to ty, že máš jako maturitu, dejme tomu, že asi má, tak OK, good job, dobrá práce prostě, jo, pro tebe, že jsi to jako udělal, že pokračuješ, jo, ale ne každý tak je, jo. A taky jakože těhle lidi zapomínají na to, že vlastně bez lidí, co by se nevyučili, jako třeba kuchař, číšník, jo, prodavač, automechanik, jo, kadeřník, takže bychom si prostě bez těch profesí jako v životě ani neporadili. Protože prostě chodíme k kadeřníkovi, chodíme nakupovat, jo, chodíme do restaurace a teď by tam nikdo nebyl. Jo, většinou jako to dělají lidi, co to nemají vystudovaný, protože prostě lidi, co vystudují kuchaře a číšníka, tak to dělat nechcou. Takže tam nakonec skončí lidi, co to jako nemají vystudovaný, to je pravda, sama to moc dobře vím, že mám to vystudovaný. Nechci to dělat, nechci. Takže to chápu, ale pořád jako, že třeba automechanik se vsadím, že ti lidi jako u toho většinou zůstanou. A co si budeme docela to potřeba, protože já, kdybych měla auto, tak vážně nevím, co s ním mám, protože tomu jako nerozumím krom značkám. Doufám, že jsem k tomu teda fakt řekla všechno, co jsem chtěla, protože úplně nevím, ale doufám, že jo. Závěrečky, člověk by řekl, že tě je tak 27. Těch komentářů, když se podíváte, je vážně moc. Vážně moc, že vypadám na tolik, jo. Někdo mi říká, že vypadám na 40, někdo na 16, někdo, že neví, jako kolik mi je. Jakože, co já s tím, víš co? Jakože, co já s tím komentářem mám dělat? Jakože, já nezměním to, jak vypadám. A jestli mám jako prostě, já nevím ani jako v čem, nebo od čeho to jako odvádí, že vypadám tak staře, nebo mladě. Je mi 19. A nepřijde mi, že bych vypadala na nějakých 50. Co tam už nějaký komentáře byly, nebo tak. Byly tam fakt vysoké čísla, nebo na 40, aspoň tam určitě bylo. Nepřijde mi, že bych tak vypadala. Přijde mi, že lidi ve 40 vypadají jako jinak. Možná je to jako všem make-upem, ale ten nemám. Nevím, ale jakože přijdou mi tyhle komentáře fakt zbytečný, protože to může jenom mentálně rozhodit toho člověka, který to čte, že si bude myslet, o můj bože, je mi 19 a já už vypadám na 40, jak budu vypadat, že mi fakt bude 40, já už budu fakt stará babička a prostě jako budou hrozně v depresích, jo. Tohle nemáme zapotřebí, víš co, každý vypadá tak, jak vypadá. Někdo má vrásky v 19, někdo má vrásky v 80, jo. To je, jak se o sebe staráme, jo, prostě genetika, všechno možný tohle je. A nevidím důvod těchto komentářů. Jakože fajn, může ti připadat, že vypadám tak staře, jenže většina těch komentářů je právě, že kvůli tomu, abychom se my cítili špatně, kvůli tomu, že hele, ten člověk si myslí, že mi je 40. Aspoň jsem starší než ty, víš co? Ne, vážně. Nevím, jako nic z takových komentářů jako prostě nedělejte. Já vím, že je to těžký. Sama jsem kvůli tomu skončila na TikToku, takže jako asi úplně nemám právo říkat, abyste si z toho něco nedělali. Ale jakože jsou to lidi, co sedí za klávesnici v jiném městě, jo, v jiném státě klidně, jo, a píšou. Jenom protože oni sami jsou nespokojení sami se sebou. To je ten jediný důvod. Jako oni řeknou, ne, to určitě tím není,
Ale ano, je, protože člověk, co je spokojený sám se sebou, tak jako tohle nedělá. Vážně, tohle fakt nedělá, protože to pak dělal každý, jo? Dělají to jenom lidi, co jsou nespokojení sami se sebou, anebo, že vy máte něco, co oni ne. Jo? Já nevím, cokoliv, jako to může být. Takže bych si z toho nic nedělala a prostě když si nějaký franta myslí, že vám je 40, tak jo, ať si to myslí. Vy víte, že vám je míň. Jo, já vím, že mi je 19 a ne 40 nebo 27, jak tady paní píše. Doufám, že to paní. Tímhle bych to ukončila a tímhle komentářem bych ukončila i tenhle první part. Doufám, že se vám to líbilo. Byla jsem možná trošku jako zasekaná nebo takhle, ale to jsem já. Reálně takhle mluvím většinou. Mluvím spíš hodně sprostě, ale tady se držím, protože prostě na internetu je hodně malých dětí, takže není úplně dobrý tady mluvit tak sprostě. Ale prostě doufám, že se vám to líbilo. A nezapomeňte kliknout na like, odběr a jo, vidíme se buď u dalšího videa s tímhle tématem, anebo na něčem jiném. Uvidíme, jak bude pokračovat moje tvorba. Tak zatím vám přeju hezký zbytek dne, krásný začátek školního roku nebo pracovního roku. Ať se vám daří a myslete hlavně na své psychické zdraví a pijte vodu, protože je venku hrozný vedro. Já nepiju a pak kolabuju, takže opravdu pijte. Tak bye.